Anička! Děkujeme oslavencům za pozvání. Aničko, na zdraví. Na zdraví. Já mám dlouhé ruce. Marti. Na zdraví. Honzi. Adi. Čau. Zdraví strejdo. Zdraví. To ještě bylo jak tak. A pak kolem 14. No, já nám ti říkala, oni jdou ještě ven, ať už nezdržují telefonování. Já jsem šel ze sauny, já jsem měl po kolena mokrý kralotý. Ještě předevčírem, normálně sníh na zahradě. A teďka dneska bylo 15 stupňů. Ty se co nechceš, brokolicový krém, Anika horkový krém, mrkvičkový, ne? Ale tři týdny nebo měsíc. Už jsi to vybral, jo? Adamko, co jsi vybral na jídlo? Já si dám kyselici. Mám brokolicový krém. Česnekovou polévku s vejce, kůže česneky a hranolky. Dobře, takže co? Když tak si dáme tu susa, dvakrát, polívku jednou a susa dvakrát a obě ukořeně A jenom vtačí? Vařené? No, že je. Já prosím vás, bych si rád tak jestli bych to nebavila, tak je toho lososa a k tomu bych si dal ty restované brambory. Ale až pojím na sebe dělat. Děkuji. Tak já si vezmu bez polivky ty šneky a grilovanou zeleninu.
kyselica, kuře cišnici, restované brambory. Pro vás? Já bych Tady, jak sedím já. Ráda bude. Tady není žádný hodný. Pozor. 3, 2, 1, teď. Aby zůstalo na mě, ale. Oj, oj. No. Začínáš moc kraje. Já naschvál, abych provokovala hlaváčovi. Už jenom kaviár. Ale nemá, dej jim ty, Martine. Oni vypadají, jako že jsem. Oni vypadají, že nechcou, ale nechcou. Ne, to vypadá, že jim nechcou. Dopsat. Not have a David Wood.